dohledy o svítom první části našeho nového let's playa na hru Secret of Magic Crystals, dáme s novou. Hele, kouzelný meteorit žuchl na zem. Předlouho. Rozprcnul se na části a krystaly se ztratily. Náš dědeček našel dva z nich a zjistil jejich speciální efekty na koně. Dává jim to speciální ability, ale nikdo jim to nevěřil. Tak se mu začali pozbývat. Doufal, že si splní svět těmito krystaly. A co se právě stalo? Nikdo neví. Musím mít 5 krystalů, jo. Nikdo neví, co se mu stalo. Asi zmizel. Tak, já mám 500. Proč mám stále dovnitř? Hele, si čekáme 20 sekund. Máme tu malého koně. Postaráme se o malého koně, než nám vyroste. Hele, už nám vyrost. A je z něho jednorožec. Ahoj. Tak se nes, pane jednorožec. Tak, a co mi s ním teďka? Trudem. Co je? Proč mi voláte? Dobře. Pošleme ho. Ještě stále blum. Ještě mi tu furt zvonějí. Já mám kouzelný koně. Závičte. Super. Mám 500 Gček. Upgrade. Dostavku. Jo, chci mít dalšího koně. Tady. Chci další upgrade. Už tam můžu mít 3 koně. Blblm. Co další? 900. Tak už tam můžu mít 3 koně. Něco jsme našli, děkuju. Moc vám děkuju. 20 Gček. Pojď dál. Musíme peníz ty mít. Protože musíme mít level 5. Aby se tahle hra dokončila. A hezky jsme začali. Ne povídat. Hezky jsme začali. Sice nám zbyla velká prdlačka, ale už tam můžeme mít 3 koně. Jestli chceme mít level 5, musíme být bohatý. A ten kuň. Je to bohatství zajist. Můžu ho potom oblíknout do nějakého srandovního oblečku. Na počest našeho koně jménem... Nevím, jak se jmenuje. Prostě prvního jednorožce. Na tebe nezapomeneme, příteli. Viděla jsi 900. Mňau. Je, nazar. Mňau. Takhle ode dneška zdravím lidi. Vždycky na všechny mňau. Tak pojď dál. Kůň pošťák. Super. Dáme mu poštovní čepičku. Pošťák. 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 Právě se mi tu zakotkal asistent. Asi nemá rád pošťáky. Kouká, dobře, tak.
Není to studený, určitě to nebude říkat studený. Hele, ještě půl minuty. Takže o čem budeme kdákat teďka? Tak jo, tak budeme dělat zapice. Pamatujete si na Sims? To si asi nepamatujete, to si nepustíte. To video je v propadlišti dějin. První Sims na... První Sims, prdli. První díl Sims rodičovství, jak to já na tu holku. Na, pojďa. A ten, mluvíš na ní jako na slepici. Ahoj. Tak. Hele, dalších 60 korun. Musíme mít 900. Dusí se mi tu asistent. Co s tím udělám? Tak co, dáváte mi 1000. Potřebuju 1000. Nechceme tunu, hele. Já jsem tady právě už zameskala asi rok. A příště bude sněžit. Nebo už sněží? Sněží? Co je? Co mi zase zvoníte u brány? Nejsem doma. Je, sníh. Mám takovou moc krásnou tapetu na ploše teďka. Je sněhová. Napaříme si přidé brýle. Au. Hele, fajnová sněhová vánice. No což. Haló, já se najednou slyším. Já se slyším. Já už nemám ty sluchátka narvaný na uších. Já už neslyším 4x změnu. Fuk, asistent je trochu předušený. Ježišmarja. Hele, zvoneček. Hypnotizující zvoneček ve 3Dčku. Hele, my už to máme připravený brýle, já vždycky zařebu, proč to nemáme 3Dčku. Napaříme ty brýle, já teď na to tak koukáme. Kytičku, a co penízky? Co? Navalit, nemám. Socka. Super! 500 mi dali. Miluju vás, miluju. Když to zajdu znova... Co, pošlete mi něco. Super, tak už jenom 200 si musíme vidět. Už je jaro. Prší, je to hezký 3Dčko. Prkej. Mám pár kusů gumovýho medvěda. Chudá koda. Yeah, hele, tady všechno si... To, co s ní dělá v létě. Že jo. No super. Jseš level červená hvězdička. Mňau. Tak dělej. Přidej. Příteli. Nepotřebuješ přítele na telefonu? Hele, tak ještě minutu, tady se vám budu povídat. Tyjo, hele, ještě jste neviděli našeho koně, ale už nám tady přinesl 700? Ty se mi líbíš, kámo, ty jsi kůň podniká. Tak. Teď je právě bouřka. Všechny stromy nám trochu zezelenaly. Kdo má rád zelenou, ať zvedne ruku. Já se nehlásím. A ten má zelený brýle, jako. Au. Tak co, tak kolik máme peněz? Kytky mě nedarou. Teda pokud se z tebe nestane Jarnoušek, který byl na těch kytkách pomalu závislý. No, spíš na 100 Gčkách. Co je?
Unavený. Když si vzděláš 900, budeš mít kamaráda. Dej si... Točkej, teď děláš psa. Ale nemůže si sednout na zadní. Haló? Není on nějaký seklej? Haló? Seš tu? Nepřítomnej pohled. Ty seš taky někde na Argusu. Asi jo. Podle všeho to tak vypadá. Super. Ty varo, ten koněhle je fakt nějaký jako duševně úplně někde jinde. Haló, seš tu? Je někdo doma? Asi není. Jež, je to taková pohoda s těma brýlema. Já se i slyším. Co je? Je to nemocný? Haló, seš nemocnej? To jsem zrovna říkala, jak byl nemocný Arno závislý na kytkách. Je to nemocný? Tu stovku jsem potřebovala. Když udělám... Mám nějaký recept? Nemám. Je, to je ta smutná hudba. No smutný to je, protože já přišla o stovku. A ty o zdraví. Jsme klub chudáčků. Autosave. To jsem nechtěla. Vraťte to. Vraťte se ke mně. To jsme trochu přehnali. Tak jo, ale když jdeš si tu stovku zase vymakat. Čtyřicet sekund, 51 minuta, 41:10, jo. 61:40, tak to se vyplatí po těch 50. Půjdeš tam dvakrát. Nevyplatí se mi tak s tou medicínou. Teď si vydělám Páďo a já vlastně budu minus 50. No teď už minus stovce. Prostě to bude dost blbý. Kámo, 900. 900. To ti moc nezbývá. Haló, přijďte nám za 500. Nám by to moc pomohlo. Je, teď je to tady krásně zmrzlý, takový. Hele. Kdo má 3D televizi, zapněte si fake 3Dčko a čučte. Tak. Tak co? Jak to vypadá? Co to je? To je... Ahoj! Prej. To dělali trpasíci. Když se měli. A Tak co? Jdem zase na Pájo. Tak pojď. A budem tam, kde jsme byli. Smutný. No jo, ale co když bude nemocný a já zaplatím 900 a zbyde mi jen 40 korun? A novýho si koupit taky nemůžu. Tak je to rozdáj. Musíme myslet dopředu, lidi. Dokud nebudu mít minimálně 1000. Tak nekoupím upgrade. Chceš potom začít znova, bylo by to úplně na prd, že jo, tohle to moje snažení. To mám ale politickou mysl, co? Ještě 10 sekund. Tak... On už zase něco chytil. Teď si tu stovku vydělal a teď už ji zase dáme pryč.
Dej znova. Musím mít aspoň plus 50, ne? Je vůbec ne. Morš... On ještě horší než Arno. A ten už byl starý. Nemocnej kůň. Jiný jo. Ale já chci tady upgrade. A když jiného nemám? Mám jednoho, no. Tak se nějaký nakoupíme. Ať tu máme pořádný zvěřinec a lidi jsou šťastní. To je 400, že jo? Tak, nebudu se ptát, co jsme tu už měli, neboť jsme tu nic neměli. To je půlka, jo. Nakoupíme si koně, ano. Super, tak. A potom mi budou vydělávat, že jo? Super. Dobrý nápad. Hele, tak koupíme si tebe. Blondýnka. Jo, to nějaký takový přeblonclý. Hej, blondsko. Ježišmarja, to se musí taky natočit na krvní film. Hele, podívejte se do toho okýnka. To okýnko je vepředu a tu za ním je vzadu. Ježiš, tak si koupíme další. Když už utrácíme, tak pedelky. Ledovýho, hele. Tak co, blondinko? Blondsko. Už nám to vyrostlo. Je to prosím Pega. Je to velmi odvážný kůň. Pouštěl se slepitým mozkem. Ně. Krásný. Super, tak už nám to vyrostlo další. Tak a teď budete všichni makat. Potřebuju pátý místo, aby se dva vykřížil, byl z toho třetí, dva se vykřížil. Šestý. Tak i šestý místo. Byl z toho malý, ty starý prodáme všechny čtyři. Super, budou tu dva, ty se vykříží, potom vymyslíme dalšího, ty se musí vykřížit se nějaký, tak bude potom malý, potom dobré level 4. Ježišmarja. Tohle bude ještě na dno. Jdete na 50. Musíte svýmu kámošovi zacvakat medicínu. Ježišmarja, to máme stopáďa. Je, to vypadá docela elegantně. Tak co, doufám, že nejseš jak Pegas od Herkulese. Velmi chrabrý kůň, ale se slepičí mozkem. Au. Ležet v posteli a hrát je fakt špatný nápad. Ale ležet na tvrdlý židli ještě blbější nápad. Tak co? Ukončíme. Tak jo, tak my se tady s asistentem loučíme. On se tady celou dobu usmíval. Což mě nabuzovalo. Takový motivátor. Čau. Pozdrav. Prej mňau.